květnu se vrátil z bojů na Ukrajině, kam odjel jako český dobrovolník, kde působil jako medic u 3. roty pluku Azov. DVTV jeho identitu zná, on sám si ale nepřeje zveřejnit stejně tak jako svoji tvář. Pro potřeby tohoto rozhovoru to tudíž bude jen pan Jan. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Vy jste, Jane, na Ukrajinu odjel jako relativně zdravý člověk. Do Česka jste se vrátil zraněný, skončil jste v nemocnici. Proč přesně k tomu se ještě dostaneme? Ale kdyby k tomu zranění nedošlo, tak byste v tuhle chvíli byl pořád ještě na Ukrajině? Ano, rozhodně. To znamená, že jste tam jel s jakým úmyslem? Jak dlouho tam zůstat? Hlavně jsem tam jel s úmyslem, mám tam část rodiny, takže pro mě to bylo velice osobní. A rozjel jsem se tam de facto pomáhat jako medic a s ohledem na současnou situaci bych tam zůstal do konce. To znamená, pokud mě nedošlo k mírovému jednání, pokud by prostě probíhaly nějaké mírové rozhovory, zůstal bych tam tak jako většina mých kolegů, kamarádů, kteří vlastně byli z celé Evropy, ze států, i vlastně z Asie. Jaké předchozí zkušenosti s takovými konflikty nebo vůbec s bojovými konflikty nebo vojenskými akcemi máte? Jsem bývalý voják z povolání a zúčastnil jsem se vlastně několika misí. Tedy pod armádou České republiky, chápu ano, správně. Ano, ano. Takže i vlastně, když bych to tak jakoby sečetl, tak zhruba vlastně i ten součet těch misí, tak se zhruba trvala tak 2 roky. Takže těch misí mám za sebou vlastně 3, které potom byly spojené. A takže vlastně i z toho vlastně já jsem čerpal a rozhodně musím potvrdit, že mi to tam velice, hodně mi to tam pomohlo. Když si tak proberu mise, na jakých jste asi v rámci služby pro armádu České republiky mohl být, tak mě napadá, jestli vlastně něco z toho, co jste absolvoval předtím, se dá vůbec srovnávat s tím, co jste zažil teď za tu relativně krátkou dobu na Ukrajině? Všechno je tak specifické, ať už to byla válka bývalé Jugoslávii, ať už to vlastně byl konflikt Kuwait-Irák, to znamená Perský záliv, ať už to vlastně byla válka v Afghánistánu. Je to hodně specifické a konkrétně tady v Ukrajině, jestli to mohu k něčemu přirovnat, tak by to asi přirovnal bývalé Jugoslávii Srebrenica, kdy vlastně ten konflikt že to odnáší prostě nevinní civilisté a tam v tom počtu, když to bych mohl takhle nějak převádět, tak asi nejspíše té Jugoslávii. Jakým způsobem jste se vlastně dostal k pluku Azov? Víceméně náhodou, protože moje první kroky by vedly vlastně jakoby k rodině, kde jsem vlastně chtěl pomáhat, ať už místní domobraně, nebo místní National brigáda, která tam také působila, národní brigáda, domobrana, a to vlastně byl Žitomirský rajon. Tam bohužel jsem se nedostal, protože de facto muži, kteří se vraceli, tak se vlastně vraceli většinou do svého regionu, kde prostě měli kořeny, a já, protože nemám vlastně občanství ukrajinské, tak původní záměr byl mě přidělit k legii, k ukrajinské, ale protože v té době vlastně i po překročení polsko-ukrajinských hranic, tak se vlastně přihlíželo k odbornostem, a kteří ti vlastně daní lidé mají. A protože zrovna v tu dobu chyběli medici u pluku Azov, tak vlastně jsme byli přiřazeni k Azovu. Pluk Azov má, myslím, nazvu to zajímavou pověst. Minimálně z té ruské strany, která mluví o nějaké denacifikaci Ukrajiny už od začátku celé té invaze, tak Azov je jedna z jednotek, která je vlastně v těch prohlášeních ruských téměř na prvním místě. Zajímalo by mě, jak byste to popsal, s jakými lidmi jste se tam potkal? Jaká to je jednotka? Dobrá otázka. To, co vlastně i zde, samozřejmě jsem sledoval i dění, jak u nás, tak ve světě, i mínění. Tak samozřejmě tak, jak to definuje ruská strana, tak je to nesmysl. Pro nás vlastně, i pro mě, i ty kluci, i ty kolegové, i ty z těch jiných oddílů, samozřejmě z jednoho pluku, tak samozřejmě to, že to mělo ultrapravicový nádech, tam kdysi někdy dávno bylo, ale v současné době z drtivé většiny to tvoří Ukrajinci. Nás vlastně
protože zrovna v tu dobu prostě neměli třeba mediky například, tak nás prostě využili k tomu, aby jsme vlastně u této jednotky sloužili. Nelituji ničeho, že jsem tam byl, a jestli mohu takový jeden příklad za všechny, tak to, co zde tvrdí, tak přede mnou, nespomínám se, z které roty to bylo, ale přede mnou šel vlastně kolega, nebo také, který sloužil, tak to byl Izraelec, takže to znamená Žid. A vedle něho šel ruku v ruce kolega ze Sýrie, takže muslim. Takže ono, když vás potom jeden pozdraví šalom a druhý vás pozdraví salam aleikum a oba vás si, když to v pozavkách, oba si dají vepřové před vámi v týdelně, tak má to prostě něco do sebe a prostě potom před vámi jdou takzvaně na šturmu, kdy vlastně my jako medici jsme byli vždycky zad, jakoby nazad. Takže jestli co se týče toho ultrapravicového náduchu, kdysi dávno někdy bylo, tak je to minulost.